Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího rychlovlogu. Jak vidíte, tak dneska úplně nebylo úplně hezky, jakože ještě možná bude pršet, ale naštěstí to odpoledne vyčasilo, takže ještě to docela šlo, ale teďko je zase tak, jakože není úplně hezky. Jinak tady je miliarda lidí, tady strašně malých lidí a kluků a dětí hážou šutry do vody, tak jsem si řekl, že si taky zahážu a rovnou přitom natočím nějaký ten rychlovlog. Musím říct, že je hustý, že už jsem tady potkal 3 známí lidi. Jedno z toho je fanoušek nebo divák, který je s náma na hotelu, což je hodně velká sranda. Jestli tak zdravím ho, jmenuje se Vítě, tuším, dneska jsem mu dal nějaký podpisy. Pak jsme byli na výletu na Krku, na ostrově, nebo ve městě Krk, protože jsme na ostrově Krk a byli jsme jakoby ve městě Krk. A tam jsem potkal další 2 jakoby fanoušky, to byli Slováci, 2 kluci, takže to bylo taky hustý úplně, jakože člověk prostě v Chorvatsku jde a nejdu Pedro ne. A pak ještě, co je taky hodně dobrý, je, že jsem potkal Ondru z Hitpointu, možná ho někteří znají, a toč vše. Takže jo, já jsem původně chtěl, nebo určitě bych chtěl udělat vlog, ale jak vidíte tu věž tady, to moři, tak bych tam chtěl udělat nějaký rychlovlog taky, ale tam budu muset doplavat s GoPro. A uvidíme, třeba někdy takhle na večer tam zkusím zajít a uvidíme, jestli tam doplavu a co tam natočím. Takže mějte se fajn a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj.